Tak vítám všechny zpět a můžeme se vrhnout na další přednášku. Metrologie a rosových částic. Já předám slovo Jiřímu Šperkovi. Ano, děkuji. Děkuji, doufám, že mě dobře slyšíte. Takže dobrý den, ještě jednou přeji všem. Já budu fungovat teda bez videokamery. Jsem rád, že jste tady, že vás zajímá metrologie aerosolových částic. Jmenuji se Jiří Šperka a pracuji na Českém meteorologickém institutu na oddělení primární nanometrologie a technické délky v Brně. A teď tu následující 3/4 hodinu budu takovou volnou formou populární povídat o metrologii aerosolových částic. To moje povídání zároveň slouží jako takový úvod pro následující přednášku Klemena Bučara, který vlastně bude mít přednášku ve 2 hodiny na téma, které se týká také měření aerosolových částic. Pokud byste mě chtěli kontaktovat nějakým způsobem, tak preferuji tady e-mailovou adresu, to vidíte tady na stránce, takže klidně neváhejte s nějakým dotazem se na mě obrátit. Na pozadí tohohle slajdu, z něho vidíte fotografii západu slunce, a to tedy z toho důvodu, že atmosféra planety, na které žijeme, obsahuje také mimo jiné aerosolové částice. Na této fotografii vidíme například oblaka, což je soustava malých částic vody nebo ledu. Na následujícím obrázku vidíte pro změnu měsíc, je to měsíc Titan, největší měsíc planety Saturn, a je to jediný měsíc naší sluneční soustavy, na jehož vlastně na nebo na němž byla objevena silná vrstva atmosféry. A tato atmosféra obsahuje taktéž aerosolové částice. Na obrázku vidíme snímky atmosféry Titanu, které pořídila sonda Cassini, způsobem trošku složitějším, přes nějaké filtry, který je popsán tady na tom slajdu. Přednáška je k dispozici, takže kdyby to někoho zajímalo, tak se na to může podívat později. Tak. Vlastně ty předchozí, jen tak na úvod, fotografie se týkají rozptylu světla. Na molekulách tedy plynu, i když v tom prvním případě tam byl ten mrak, tak to můžeme říct i na nějakém aerosolu. A na tomto místě bych tedy proto zmínil takovým úvodem jméno Gustava Mieho, který významným způsobem přispěl k vysvětlení rozptylu světla právě na částicích. Stejně tak jako Albert Einstein, jehož tedy práce v této oblasti není až tolik zmiňovaná, a dále například Georg Plaček, teoretický fyzik, který má vazbu také k Brnu a který pracoval ve svém výzkumu také mimo jiné tedy s Rayleighovým rozptylem světla. Rayleighův rozptyl světla na částicích, to je vlastně příklad rozptylu, kdy velikost částic je daleko menší, než je vlnová délka světla je daleko větší, než je velikost těch částic, pardon. Takže Rayleighův rozptyl. Tak, teď na tomto slajdu je přehled obsahu této přednášky. Takže já začnu popisem něco málo, řeknu o Českém meteorologickém institutu, poté budu mluvit obecně o metrologii, protože to je taková dobrá příležitost a konec konců ta přednáška se týká metrologie, že jo? A budu zmínit nějaké metrologické zajímavosti a navážu samotným povídáním o aerosolech a úplným závěrem řeknu něco velmi krátce o projektu Aeromed 2. Na to bude potom navazovat ten kolega Klemen Bučár, který v tom projektu taky nějakým způsobem pracuje. Tak, a bude hovořit o kalibraci levného detektoru aerosolů. Takže Český meteorologický institut, tak kdybyste ho náhodou neznali, tak něco málo k jeho činnosti. Český meteorologický institut zabezpečuje jednotnost a přesnost měřidel a měření ve všech oborech vědecké, technické a hospodářské činnosti v rozsahu podle tedy paragrafu 14 zákona
a tak dál. Takže co to vlastně znamená? Český meteorologický institut zajišťuje následující služby, činnosti v těchto oblastech meteorologie, tak je to fundamentální meteorologie, to je víc takový výzkum a tak dále, uchovávání a rozvoj státních etalonů, výzkum a vývoj meteorologii. Dále je to přenos jednotek, kalibrace etalonů a pracovních měřidel a dále nějaká legální meteorologie, schvalování typu měřidel a tak dále. Máte to tady na slajdu, můžete si to přečíst. ČMI spolupracuje s celou řadou mezinárodních organizací. ČMI je Národní meteorologický institut, v ostatních státech jsou taky národní meteorologické instituty. Něco vám třeba může říkat institut NPL v Británii nebo PTB v Německu a tak dále. Takže v České republice je to ČMI. Tak, teď něco málo k organizačnímu schématu, kde vlastně ten institut sídlí. Takže po republice máme 13 regionálních inspektorátů, například naše oddělení primární nanometrologie a technické délky je v Brně, ale ta oddělení jsou rozmístěna vlastně po celé republice, například oddělení primární metrologie veličin ionizujícího záření, tak to je v Praze, oddělení primární metrologie rovinného úhlu a délky je v Liberci a tak dál, tak to u toho nebudu zůstávat dále, to bychom tu přednášku tady mluvili jenom o tom, co všechno ČMI dělá, a přeskočím už na blíže vlastně k činnosti našeho oddělení primární nanometrologie a technické a čím se vším zabýváme. Tak je to výzkum a měření a kalibrace v oboru tedy dálkových měření. Je to od makro, nanosvět, až protože jsme i ta technická délka taky pro nějaké větší věci, řekněme, a zabýváme se v poslední době i měřením aerosolových částic. Tak tady třeba na obrázku vpravo je právě aparatura pro kalibraci optických čítačů částic, takže to je měření, kterým se zabýváme v Brně. Potom máme další činnosti, je to poradenská, konzultační činnost a tak dále, spolupracujeme v nějakém výzkumu vývoji. A také v Brně je státní etalon délky a tvarů v oblasti nanometrologie. To je, ten vidíte vlastně na tom obrázku třetím, jako kdyby zleva, v takovém tom akváriu, to je mikroskop atomárních sil a ten tedy je v Brně a je to státní etalon. Na tom obrázku úplně vlevo, tam je nahoře obrázek vlastně měření z mikroskopu atomárních sil. Pod ním je příklad něčeho, co jeden kolega, takový šikovný, co má hrozně rád malé věci, když na té nanometrologii, tak vyrábí takové malé sondičky na termální vlastně měření pro sondovou mikroskopy termální. Potom v tom druhém sloupečku, tam jsou obrázky nahoře z mikroskopu právě atomárních sil a pod tím je nějaký obrázek nějakého modelování, co se také dělá u nás na oddělení, a u toho bych se asi zastavil. Tady třeba nějaký software, který vidíte, modulární program Gvidion, který je vlastně volně dostupný, že můžeme si ho stáhnout a něco s ním dělat, spousta lidí to tak má, a na jehož vývoji se podílejí kolegové také na našem oddělení. Kromě tohoto softwaru, který slouží vlastně pro vyhodnocování sondové mikroskopie, rastrovací, tak kromě toho vyvíjíme i nějaký software na našem oddělení pro nanoindentaci nebo software třeba G-Suite pro nějaké optické výpočty v nanoměřítku. Tak, o tom, že třeba ten software Gvidion se opravdu využívá, tak svědčí třeba tento slide, na kterém vidíte tady nějaký, myslím, titulní stránka, ano, článku, který byl publikován v časopise Nature. A tady právě autoři toho článku použili ten software Gvidion na vyhodnocení dat z vlastně mikroskopických dat z mikroskopu atomárních sil, kterou provedla kosmická sonda Rosetta po setkání s kometou 67P
Frumov Gerasimenko v roce 2014, takže oni vlastně na vyhodnocení těch dat, které automaticky naměřila ta sonda, tak použili ten software Gvideon, tak to je takové pěkné. Tak, kdybyste chtěli něco vědět více o našem oddělení, tak bych vás odkázal tady na přednášku, nebo doporučuji tady tuhle přednášku Petra Klapetka, která proběhla v roce 2017 v rámci fyzikální čtvrtků vlastně na ČVUT v Praze. V té přednášce se dozvíte více o nanometrologii a o rozměrových měřeních. Odkaz je tady níže, tak snad to funguje. Tak teď tedy bych už od, řekněme, nějakého představení Českého meteorologického institutu a našeho oddělení přišel k povídání o meteorologii, co to meteorologie je. Takže nejprve krátce k pojmům. Tak co byste hádali, jaké slovo z následujících označuje člověka, který provádí nějaké fyzikální měření a hodně se tomu samotnému měření vlastně věnuje. Tak kdo by to byl, tak určitě jste si to přečetli a uhádli, tak ten člověk, co by se věnoval těm měřením, tak to by byl tedy meteorolog. Ano, no a ta věda, které se tento člověk tedy věnuje, tak to je meteorologie. Meteorologie je věda o měření. Pochází z řeckého slova metron, protože měřilo se už dávno, když byste si četli něco o historii meteorologie, tak určitě se tam dočtete něco i o starém Egyptě a o tom, že i když se třeba stavěly ty pyramidy, že jo, tak potřebovali mít nějakou míru a potřebovali jít přesně. Takže tam už meteorologie kvetla tehdy v tom Egyptě. A pokud byste chtěli vědět něco víc o meteorologii jako takové, jako vědě o, já nevím, o etalonech, návaznostech, o kalibracích, něco o legální meteorologii nebo o mezinárodní organizaci vlastně meteorologie, tak tady níže je odkaz na publikaci Meteorologie v kostce. Je to tedy překlad originálního dokumentu Meteorology in Short, který vydal Euromet organizace, takže ten je volný ke stažení, je dostupný na stránkách ČMI, takže můžete se na něho podívat, pokud byste měli zájem. Tak, výborně. Takže teďka, když jsme prošli takové ty základní věci, tak teďka přejdeme k nějakým filmovým ukázkám, které mají délková měření. Takže tady vlevo na obrázcích, tak tady pan Bean měří v domácnosti za účelem pravděpodobně nějaké stavební rekonstrukce, provádí nějaké délkové měření. Jak vidíte, tak nepoužívá žádné sofistikovanější délkové měřidlo, takže asi tušíte, jak to dopadne. Vpravo potom, tam jsou, nebo tam tady je, že jo, to je další nějaká ukázka z filmu Karla Zemana Cestaru pravěku, tak tady ten výletník na té cestě do pravěku, tak zjišťuje pomocí kroků délku stegosaura a to už tedy prokazuje, že tento meteorolog jako poměrně umí improvizovat, že v těch náročných podmínkách tedy jako dokáže takhle si to pěkně odkrokovat, protože že jo, loket a takovéhle míry, to se běžně dříve používalo, takže proč ne? A na dalším tady obrázku tak vidíme vlevo systém jednotek SI, tedy soustavu SI, nebo chcete-li mezinárodní systém jednotek SI, který má tedy 7 základních jednotek, sekunda, metr, kilogram, ampér, kelvin, mol, kandela. To asi znáte, když jste měli fyziku na střední škole nebo jste maturovali z ní, tak jste se jistě učili nějaké věci, že kolem tady toho systému a jakým způsobem jsou definované tyto jednotky. A jak možná víte, tak 20. května 2019 došlo k redefinici tohoto systému, takže nyní vycházíme vlastně z přesných fixovaných hodnot fyzikálních konstant,
jako je například Planckova konstanta mimo jiné, nebo mimochodem vlastně Planck byl jeden z těch, když se podíváte na nějakého publikace, on tam vlastně hodně hovořil o tom, o té potřebě nějakého dobrého systému jednotek univerzálního, takže Planckova konstanta sice se kvůli tomu nejmenuje, ale jen to zmiňuji, když teda mluvíme tady v kontextu toho, té soustavy SI. No a další ty jednotky, které fyzikální konstanty, které jsou fixovány, tak je třeba Boltzmannova konstanta, Avogadrova konstanta. Ale že jo, jako některé byly dřív, ta, o čem se hodně mluvilo, tak byla ta Planckova konstanta kvůli redefinici vlastně toho kilogramu. No a o tom kilogramu, tak kdybyste se chtěli dozvědět víc, jaký je příběh hmotnostních měření, tak tady vpravo na obrázku vidíte takovou upoutávku na film Last Artifact, jo, který se teda věnuje právě historii toho kilogramu a oni tam trošku mluví o tom, že se toho kilogramu tak trochu chtěli v té Francii jako zbavit, když to tak řeknu, ale to berte jenom tak s nadsázkou a obrazně. Tak jako takovou možná testovou otázku pro zamyšlení bych položil takovou, jestli třeba mol, čímž nemí mola potravinového, správně za větše moučného, tak jestli ten třeba je nezbytný jako základní jednotka S, momentálně v systému je, ale každopádně si to nějak odpověste a záhodnímu dívejte třeba na ten film. Tak, tady jsou nějaké takové ukázky ze života, tak to jenom krátce, když třeba někam jedete, tak když se setkáte, že s metrologií, tak tady, když někam jedete vlakem, tak si kupujete lístek, ten vlak jede nějakou trasu, že jo, která je nějak dlouhá, tak tady už nějaké vlastně musí nebo muselo někdy proběhnout nějaké měření, vy podle toho potom zaplatíte za ten lístek a také musíte na to nádrží například dorazit včas, takže potřebujete znát přesný čas, který jehož jako, že jo, měření, tak se taky věnuje metrologie. No a co se může stát, když se teda nedbá na tu metrologii, tak tady jsou takové příklady. Jeden třeba příklad je to teda z článku, který byl na BBC, Great Miscalculations, je to tady zmíněné, takže kdybyste si to chtěli přečíst, tak si to najděte, je to pěkný článek. Tady jenom jsem zmínil třeba případ válečné lodi Váza, já teda neumím švédsky, takže mě omluvte, ale v roce, tady je napsáno 1628, sledovali ve Švédsku davy lidí, jak nová loď, která teda slavnostně vyplula, tak se potopila, tady píší míly od pobřeží, no potom ji vyzvedli a je tady na světě hypotéza, že za to potopení může jistá asymetrie té lodi způsobená tím, že se používaly tedy dva různé systémy při stavbě té lodi. Jeden tedy na jedné straně měrky kalibrované Švédsku, na druhé straně amsterdamskou stopou. Potom další příklad je tady příklad na také vlastně kosmickou sondu Mars Climate Orbiter, která měla měřit počasí na Marsu a tato sonda byla zničena. A tady si můžete přečíst v roce 1999, zhořela v atmosféře Marsu. A bylo to z toho důvodu, že NASA využívala metrický systém a nějaký kontraktor, jestli se nepletu, neberte mi za slovo, zřejmě, který pracoval na softwaru, tak nepoužíval metrický systém, ale používal systém imperiální. Takže to je další příklad toho, co se může stát. Tady třeba z historie ještě tak situace ve Švýcarsku v roce 1838, proč je dobré mít nějak ten systém jednotný, řekněme těch jednotek, že jo, aby každý nepoužíval nějakou jednotku úplně jinou, protože potom by si lidé úplně že nerozuměli. Tak tady ve Švýcarsku v roce 1838 tak bylo průzkumem zjištěno, že měli 37 místních variací stopy
68 variací lokte, 83 různých měr pro suché zrní, 70 pro tekutiny, 63 pro váhy. Aby například, když dřív probíhaly nějaké trhy, co já vím, ve středověku, tak bylo potřeba, aby lidé věděli, že jo, za co platí, a tím pádem bylo potřeba nějakou tu míru znát. Takže třeba na branách do města tak byly umístěny veřejné míry. Tady je příklad na té fotografii míry z Greenwiche, kde je tady toto takhle pěkně vyvěšeno, takže můžete se podívat, je tam, já nevím, yard, dvě stopy a tak dál. Kdybyste chtěli něco víc vědět, tak tady je odkaz na knížku, tak zase můžete se podívat. Tady tohle přeskočím, to je znovu ten Greenwich. A už jsme se dostali k těm aerosolům, protože čas kvapí. Takže ta přednáška je tady o měření aerosolů, respektive aerosolových částic, takže si nyní řekneme, co je to aerosol. Takže na tady tom obrázku vlevo, když si představíte, že máte, tady je to tak jako namalovaná, že máte kytličku nějakého plynu a vpravo máte nějaké částice a potom se to dává dohromady, tak když si představíte například vzduch a částice, a když to tedy dáte dohromady a v gravitačním poli, a teďka prosím vás, já to říkám velice zjednodušeně populárně, ale přijde mi to takové vhodné, že tady asi nemusíme zabředávat do nějakých složitých definic, tak když prostě dáte dohromady vzduch a částice a v gravitačním poli vám ty částice rychle začnou sedimentovat, neboli chcete-li, jestliže vám nespadnou rychle na zem, tak řekněme, že jste získali ten aerosol. No, takže je jasné, že když máte nějaký plyn a v něm byste měli tenisové míčky, tak ty vám popadají, takže ty částice musí být skutečně malé, takže například mikrometrové. Tohle je tedy aerosol. No a ten aerosol tedy se skládá z toho plynu a z nějakých částic, tedy z aerosolových částic. Ty jsou potom tady znázorněny jako kdyby vpravo a co tohle má ukazovat je, že ty částice aerosolové můžou být různý nebo mohou být různých tvarů. Mohou být nějaké nepravidelné, mohlo by to být nějaké vlákno, nebo mohlo by to být víc částic, třeba sazových, nějakých nalepených na sebe a tvořili by nějaký takový zhluk částic, který by držel pevně u sebe. A ty částice zároveň, a to tady mají znázorněny různé barvy, můžou mít různé vlastnosti, to znamená nejenom tvar, ale i vlastnosti chemické, případně například index lomu, který hraje potom roli i v těch samotných aerosolových měření, protože pokud měříte opticky, tak samozřejmě tohle roli vliv má a v tom je věc té metrologie, aby určila, jak velký ten vliv je. Každopádně, protože vždycky si snažíme si situaci zjednodušit, tak v mnoha případech mnoho přístrojů vlastně si tu opravdovou aerosolovou částici nějakým způsobem snaží jako aproximovat kulovou částicí a nějaký s nějakým ekvivalentním průměrem. Ten záleží na tom potom, kde ta částice se vyskytuje, respektive například v jakém přístroji s ní pracujete. Pokud ten přístroj byl optický, že jo, tak to bude optický ekvivalentní průměr. Pokud by ten přístroj pracoval třeba s elektrickou mobilitou té částice v elektrostatickém poli, tak to by byl zase odpovídající průměr tomu. Takže ta měření těch částic jsou potom poměrně složitá a vlastně záleží také na tom přístroji. Tak teďka dost bylo takové teorie a teďka teda kontrolní otázka. Takže tady bude další kontrolní otázka. Když tady vidíte za nohou teda hustou tak, že by se dala krájet na levou rybník vrčání tuším, tak otázka je, jestli ta mlha je aerosol, tak to si každý odpověděl sám, že tedy mlha ta, a mohla by pomoci ta první fotografie na tom úvodním slajdu, že mlha aerosol je, protože
protože aerosol je směs vlastně pevných a nebo i kapalných částic plynu. Takže nemusí to být, ty částice nemusí být jen na pevné fáze. Tak. Tady jsou dále příklady nějakých skutečných teda aerosolů. Já jsem možná na začátku nezmínil, některé ty slajdy jsou teda v angličtině, já se omlouvám, je to tím, že jsem čerpal něco z mých starších prezentací a nechtěl jsem mi to všechno jako přepisovat, takže to mě omluvte. A snad to nějak nepoškodí porozumění tomu textu. Tady na těchto obrázcích satelitních tak jsou příklady tedy vlastně nějakých přírodně vzniklých aerosolových částic, tedy to si teďka nadbíhám, protože kdyby ten požár asi toho třeba lesa, kdyby to tam někdo zapálil jako člověk, tak to už asi by moc přírodní nebylo. Tak teďka mě asi dovolte mě se samotného opravit. No a to záleží, může to být přírodní, takže záleží asi, jak ten požár vznikl. Ale nalevo tedy vidíme satelitní obrázek ze sondy Sentinel. Je to tedy uřízené optickým senzorem někde v Řecku. Napravo vidíme něco podobného, prostě velký kouř. Tady na dalším obrázku další příklad aerosolu, tak tohle už přírodní aerosol je určitě. To je prach z pouště, který je unášen tedy vzdušným prouděním. Ta fotografie vlevo, ta není fotografována nějakou automatickou sondou, ta je fotografována astronautem z Mezinárodní kosmické stanice a znázorňuje tedy ten prach pouštní, jak je unášen tedy na pozadí, tady v dálce tam vidíte, myslím, mil a tak dále. Na pravé straně tady tak je něco podobného, je to také nějaký případ po nějaké pouštní bouři v severní Africe a stejně to je to na tom prvním obrázku, že tady unášen prostě unášený ten prach ve formě aerosolu. Tak, tady teď se dostáváme, tedy to by měl být takový přechod k těm aerosolům, které nejsou přírodní, ale jsou antropogenní, respektive přechod k nějakému znečištění ovzduší. Tady se obávám, nejsem si jistý na tom obrázku Zdenka Buriana, jestli ten požár vznikl přírodně, dost možná ano, takže ten přechod je takový pozvolný. Každopádně tedy víte jistě, že znečištění vzduchu je velké téma a tady jenom na ukázku, protože se o tom diskutuje hodně dnes, ale aby bylo vidět, že se o tom diskutovalo i někdy dříve, tak tady z článku, který je zmíněný níže, ten si můžete dohledat, tak tady autor píše, že historie znečištění vzduchu je skoro jako že jo, historie toho paliva. No a tady nějaké příklady z Londýna, tak vidíte, že v roce 1302 kováři nespalovali uhlí v noci kvůli zdraví sousedů, tak to od nich bylo milé. Potom v roce 1307 král Edward I. zakázal spalovat uhlí, to tedy je zajímavé, asi by bylo dobré si dohledat jako detaily. No a potom, když takhle přeskočíme o mnoho let později, tak v roce 1952 v Londýně došlo k takzvanému velkému smogu. A to bylo opravdu, to doporučuji si najít fotografie, protože to bylo takové hodně, jakože tam bylo málo vidět, bylo to, ten Londýn nebyl skoro vidět, byl tam opravdu smog veliký a hovoří se o spoustě obětí. A vlastně jako tohle byl taky jeden z důvodů, proč potom Britové vydali regulace a předpisy omezující použití znečišťujících paliv a byli jako hodně v téhle oblasti aktivní. Takže tohle je tedy antropogenní znečištění a kdybyste chtěli třeba vědět něco více, tak o vlivu znečištění vzduchu na člověka, tak tady je
znázornila nějaká publikace od Světové zdravotnické organizace. Já o tom nebudu hovořit nějak více, není to věc, kterou by se přímo já nějakým způsobem zabýval, ale přijde mi to pěkné to tady v té prezentaci zmínit, ta nějaká zdravotní rizika a zdravotní dopady. Tak. A tady ještě další příklady aerosolů. Nalevo je to teda dále, nebo znovu nějaký antropogenní aerosol. Je to, vidíte, znečištění v nějaké městě, jestli se nepletu, v Číně. A je tady vidět rozdíl průběhu 10 dní, že na tom levém obrázku nic vidět není a na tom pravém obrázku něco vidět je. Nebo tedy něco nalevo možná vidět je, ale je tam toho vidět dost málo a dost špatně. Tak a teď teda ještě další příklad, to je teďka něco jiného, a to jsou příklady bioaerosolů. Bioaerosol to může být například pyl, nebo to může být nějaká bakterie, která si poletuje, nebo to může být nějaký třeba věr nebo více virů, nebo kapenka z viry, kdo ví, který poletuje. A tady vidíte nějaký plakát z období španělské chřipky ohledně tedy pokrývky úst. A je to tedy fotografie z roku 1918. A takových fotografií podobných na internetu najdete více, že v té době tedy oni to řešili a nějakým způsobem jako podobně jako dnes, tak nějak ochrana těch výkazících cest tak se řešila. Tak. Výborně, takže teďka už konečně přejdeme k nějakému měření toho ovzduší. Tak tady na obrázcích vidíte takzvanou, a teď zase výslovnost se omlouvám, tak já nevím, jestli to mám číst, ale tak Ringelmannovu, já to přečtu tak neuměle, škálu, která sloužila, a asi můžu říct, že ještě slouží v některých případech k určování vlastně, například, když máte nějaký komín a vlastně to spaluje, tak vy vlastně podle stupně šedi můžete nějakým způsobem určovat, jak moc špatně třeba někdo jako spaluje. Tady dole jsou odkazy na nějaké americké dokumenty, takže tam se můžete jako podívat, proč nebo za jakým účelem se to využívá, a jsou ke stažení i volně ty vlastně tady ty šablony, takže kdybyste si chtěli porovnávat, tak si můžete zkusit udělat takovéhle měření nějakého kouře někde. Tedy kouře tady aerosolových částic, chcete-li. Ale jak sami hádáte, tak tohle měření je hodně nepřesné. Takže asi chce to něco přesnějšího. A v dnešní době, to zase přeskočím hodně daleko, tak v dnešní době můžete dokonce si najít takovýhle nějaký obrázek ze satelitního měření, řekněme kvality ovzduší. Tohle jsou prachové částice frakce PM2,5 a můžete vidět vlastně nějakou distribuci tady po Evropě, jestli se nepletu, a je to ze satelitu, vlastně tohle je síť satelitů, na které vlastně létají díky řekněme, evropské iniciativě, a je to v rámci služby Copernicus Atmosphere Monitoring Service, a tyhle obrázky jsou volně dostupné na internetu, takže tady je nějaký odkaz, tak doufám, že to funguje, že se můžete podívat, pokud to neznáte. Takže tohle jsou byly příklady hodně takových obrázků satelitních. No a když byste chtěli teda provést si sami měření a neměli zrovna ten satelit, a chtěli provést měření, která se provádějí běžně, tak to měření byste prováděli přímo in situ. To znamená, nebylo by to tak, že byste někde asi z dálky pozorovali jako třeba ten satelit, nebo případně, že byste měli nějaký lidar a tím jste měřili někde ten aerosol v dáli,
ale vy byste potřebovali ten aerosol, respektive ty aerosolové částice vzorkovat. Ta přednáška je o aerosolových částicích, takže proto je tady takový obrázek, kde zase znázorněný, řekněme nahoře, ten aerosol, a vy ten aerosol, respektive aerosolové částice, potřebujete nějakým způsobem tady vzorkovat, a na levé straně znázorněno to, že můžete ty částice zachytávat na filtr nebo nějaký povrch, v případě impaktoru nebo na nějakou běžící pásku nebo něco podobného, a potom tohle vyhodnocovat. Třeba na filtru můžete vyhodnocovat gravimetricky například, takže měření hmotnosti, případně můžete používat jiné metody. Když máte ty části zachycené, můžete použít mikroskopii, ať už optickou, nebo nějaký elektronový mikroskop můžete využít dál. Ale je tady ta nevýhoda, že tedy vy zachytíte a potom třeba na tu mikroskopii, tak musíte ten vzorek vzít a někam ho přenést a tak dál. Ale někdo může chtít preferovat, že ho dělat online měření, tak v tom případě tady napravo vidíte nějaký, třeba to může být ten optický čítač, který měří jako kdyby online a je schopný měřit. A to se mohlo zmínit u toho předchozího obrázku, že vlastně tady v České republice tak je síť měřících stanic, o kterou se stará, jestli se nepletu, že Český hydrometeorologický institut, nebo to má na starosti, na stránkách se můžete podívat a vidíte tam různě ty stanice a můžete se podívat, jaká je tam kvalita ovzduší. Vím, že tady v Brně je několik stanic a člověk se tam může pěkně podívat a vidí tu kvalitu ovzduší, jaká je. Tak. Tady na dalším slajdu je znovu to, co jsem tak trochu popisoval, takové to rozdělení měření těch aerosolů, aerosolových částic, že tady můžeme ty částice sbírat, anebo je můžeme měřit in situ, a je tady rozdělení ještě na různé metody. Čím se dneska bude zabývat vlastně kolega v následující přednášce a o čem já budu teďka trošku mluvit, tak je ta optická detekce částic, která má nějaké výhody a také nějaké nevýhody. Výhodou je, že můžete provádět tu detekci in situ, to znamená, můžete to provádět online a ten výsledek mít jako kdyby hned. A tady je příklad takového zařízení, jak to může vypadat. Tak tohle je optický čítač částic, kde máte laser, a díky rozptylu, takže proto taky na začátku byl zmíněný ten rozptyl, díky rozptylu světla na částicích, na těch aerosolových částicích, jste schopni, nebo to rozptýlené světlo jste schopni detekovat a měřit. Takže tohle je příklad takového zařízení, teda řekněme sofistikovanějšího, je tady laser a tak dál. Zařízení, o kterém bude mluvit Klemen Bučár v následující přednášce, tak myslím si trochu si tvrdit, že ten senzor je o něco jednodušší, ale zase je levnější, takže to se můžete těšit v další přednášce, jak to bude pěkně vypadat. A abyste věděli, že i když naměříte třeba takovým nějakým pěkným přístrojem ty aerosolové částice a můžete mít z toho radost, tak stejně je to takové složité, protože jako meteorologové nebo meteorolog, tak se musíte zabývat ještě dalšími věcmi, a to je třeba to, že právě ty částice mají různý tvar. No a teďka ten optický čítač částic, tam předpokládáte částice ve tvaru koule. Ty částice mají různý ten index zlomu a máte tam také nejistoty měření spojené s tím přístrojem jako takovým. To znamená, že ten přístroj má nějakou nejistotu s tím měřením spojenou, takže proto třeba ho dáváte kalibrovat a tak dále. Máte nějakou nejistotu třeba v průtoku, že nemusí ten průtok může být nějak pokažené čerpadlo v tom přístroji a tak dále. Takže těch faktorů, které můžou zesložitovat to měření a kterým se musíte věnovat, abyste dostali výsledek měření, který je vždycky zatížený nejistotou. Každé měření je zajištěné nejistotou a získat pravdivou hodnotu měření, tak to je snem všech jako metrologů.
ale v reálu u nějakých spojitých veličin, tak vy získáte výsledek měření, nějaké těžiště té hodnoty a nejistotu a s nějakou pravděpodobností, která víte, že ten výsledek je v tom intervalu. Takže to je výsledek toho reálného měření, ke kterému se člověk snaží dospět. Tak. A teď tedy úplně, já se dívám, že zbývají 2 minuty, tak teď na závěr jsem slíbil říct něco o projektu Aeromet 2, to je projekt Advanced Aerosol Metrology for Atmospheric Science and Air Quality. Je to vlastně evropský projekt EMPIR, kde je spousta partnerů, ČMI, Český meteorologický institut je také zapojen do tohoto projektu a z hlediska nějakých vědeckých aktivit, tak ne všechno rozhodně děláme my, jsme tam takovým malým partnerem, to je opravdu veliký projekt, takže každý dělá něco a čemu se ten projekt věnuje a co je tam zajímavého, tak on se věnuje teda té meteorologii, takže opravdu takovým tím základním věcem, co by se v rámci toho měření právě těch aerosolových částí z aerosolu mělo jako kdyby nebo mohlo vylepšit do budoucna. Jsou to kalibrace různých druhů přístrojů, optických, ale i jiných. Baví se tam kolegové měřením pylu. Jedná se tam také o záchyt právě těch částic na impaktory, takže o ten záchyt a následovné měření. A to asi ve zkratce si myslím, že by stačilo. Každopádně bych chtěl poděkovat tady, že ten projekt, jakože se ho můžeme účastnit taky v rámci toho, díky tomu projektu si rád, že mám tady tu přednášku a že má tu přednášku kolega následující. Takže to by bylo všechno a úplným závěrem bych ještě zmínil jenom tady odkaz na jednu publikaci, kterou vydala vlastně německá společnost pro výzkum aerosolů. Je to už před nějakou dobou, jako vyšlo to jako reakce na šíření infekce právě SARS-CoV-2 a tato publikace je přeložená ve formě, tady vidíte český překlad stanoviska GAF k porozumění významu aerosolů při šíření infekce SARS-CoV-2. Je to ke stažení na stránkách, tato publikace na stránkách České aerosolové společnosti, takže kdybyste se chtěli podívat, tak tady je další odkaz na nějakou literaturu. A to z mé strany by bylo tedy vše, takže děkuji za pozornost, pokud jste vydrželi. Já díky za prezentaci. Máme prostor pro otázky. Takže je to nějaká možnost, jak se vlastně všem členům tady může dát právo mluvit. Tak když tak zkuste třeba do toho veřejného chatu, jestli máte nějaký dotazy. Ale já se teď pokusím zjistit, jak se to aktivuje. Tak jak jsem zmiňoval na začátku, určitě kdybyste měli dotazy, tak je klidně můžete poslat později i na ten e-mail a já se budu snažit vám odpovědět. Pokud je máte teď, tak se můžu pokusit je zodpovědět nyní. Dobře, tak jo, tak děkuju. Díky za prezentaci.